Koukej, peněženka, spousta karet v ní. A mezi nima, to vám v rámci GDPR nebudu ukazovat detaily, a píšou tady Ink, nějaký takový kluk, řidičák. Vidíš ho? On se docela hodí. Já vím, že Matěj okamžitě bude kontrovat, že na řidičák to přece nejezdí, že to není potřeba, ale kamarádi, dneska to nebude o ujíždění policii a o nějakých takových divných věcech. My jsme s policií České republiky, myslím si, že v dobrým, spousta příslušníků na nás taky kouká, jsem za to moc rád, jsem vděčnej, že se vám videa líbí, děkuju. Ale zároveň si myslím, že v dnešním moderním autě, kde člověk najede desítky tisíc kilometrů ročně a každý, kdo řekne, to ale kecáš pěkně, můžeš to hlídat neustále, tak v ničem podobným nikdy nejel. V moderním autě, který je extrémně odlučněný, luxusní a velký, se vůbec není těžký zapomenout. Proto jsme přijali pozvání sem, až na Dálnou Moravu, na východ, úplně dolů, za Zlín, kde si pro nás připravili auto, který je schopný ti řidičák ochránit. A to ne aktivním způsobem, jaký samozřejmě je nelegální, ale způsobem, kdy tě jednoduše upozorní na to, že třeba ses někde zapomněl. A já už se jdu zeptat, jaký auto to bude, aby jsme si ho byli schopni natočit. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás. Tady ho máte. Zajímavý klíče. Jdeme, pojď. Kámo, oni se úplně zbláznili. To je tohle auto. No, tak to už chápu, když jsme si telefonovali, tak jsme se bavili o tom, že nepoznáš, kolik jedeš. Tak jdeme. Akorát teda, jak to vidím, kámo, tak já se jdu ještě převlíknout, protože do tohohle, takhle oblečený, normálně nemůžeš. Myslím, že takhle to bude lepší, trošku elegantní. Lepší boty jsem nenašel, ale to nevadí, protože v tomhle autě má člověk pocit, že by měl být skoro až zutej. Startujem, je to 580, ale oproti těm dvěma Mercedesům, kterýma jsme byli dvakrát po sobě, jednou já, jednou Matěj na Mille Miglia, což bylo S580e, tohle není plug-in hybrid. Rovná se pod kapotou v Maybachu. Je plnotučný motor. Ale to se normálně zbláznili, ne? Ale máme teďka možnost si porovnat vlastnosti Maybachu S580 s aktuálním S-kem, se kterým jsem najel vlastně hodně kilometrů loni. Matěj hodně kilometrů letos sedí tady vedle mě. Akorát odjel někam dozadu na té sedačce spolujezdce. Protože s těma autama jsme jeli Mille Miglia, jako doprovodní Miglia auto. A tohle se takhle rovnou z první, než ještě se vůbec rozjedem a já se potřebuju trošičku rozkoukat, protože tady toho je strašně moc. Tohle si můžeme jednoduše říct, je jako podobný, ale člověk cítí, že je to ještě jiný svět. Ať už se budeme bavit tady o kůži, potažených áčkových sloupkách, o kůži normálně na stropnici, nebo o všech těch funkcích, který auto má. A třeba, to schválně tady najedu, nevím, jestli ty dveře, jo, uvidíte za mnou, to tady schválně takhle najedu. Autíčko, je toho fakt jakože moc. O 10 minut později konečně člověk našel komfortní dveře a když jedeš pro toho váženého hosta, pro toho váženého pasažéra, tak mu přece otevřeš dveře, když zrovna neprší a nepotřebuješ tam stát jako řidič s deštníkem. Klikneš zavřít vše, musíš držet a dveře zase jedou. Neuvěřitelný. No a samozřejmě máme 500 koní, není to šestiválec, není to plug-in hybrid, je to plnotučná V8 4.0 biturbo s mild hybridní technologií, která se otočí na pětníku, přestože je to bezmála 6-metrový auto. A to je vlastně hlavním důvodem, proč s tím autem dneska jezdíme, ve kterým, když
malinko stlumím klimatizaci, kterou jsem si vyhulil, abych tady nebyl spocenej. Skoro nevíš, že jedeš. A je vlastně úplně jedno, že je silnice rozbitá, nebo že je hezká, nebo že seš ve vesnici, nebo že seš na okresce. Prostě a jednoduše, pokud si někdy jel podobným autem, tak moc dobře víš, že stačí chvilka nesoustředění se a člověk nemá potuchu o tom, kolik jede. A musím říct, že ta naše kamera na čelním skle mě ještě nikdy neiritovala víc než teď. Protože běžně to, že se klepe a něco na ní chrastí, v autech neslyším. Ale tady, kde je hrobový ticho a já chci to ticho zachovat, pokud budem častěji testovat Maybachy, tak budeš ten setup muset vyměnit, protože to chrastí a já to teď už slyším. Musíš začít platit trochu. Tak jenom něco málo ještě k autu. Protože je to teda jako velká masírka, kamarádi. Než se vrhnem k tomu, že tohle konkrétní auto je schopný opravdu tvůj řidičák dovíst v bezpečí přesně tam, kam potřebuješ dojet. A to je hrozně důležitý. Hej, já už jedu 50, kámo. Jedu 50, jedu přesně tolik, kolik se smí. Akusticky 55, konec tolerance. A už by mě mohli lapit. Už tam 56, 7. Ale já to normálně nevím. Samozřejmě tohle auto si nese všechny věci. Všechny vynálezy a všechny možný prvky z SK, který tam vůbec jdou. A na nich teprve staví nahoru, vejš. Rovná se, je to auto, který, ačkoliv v současnosti je taková docela móda plivat na moderní a nové věci, je za svou kousek dál. A ačkoliv, to jsem taky slyšel, že 62 Maybach, nikdy jsem tím autem nejel, a 57 taky byly ty poslední absolutně nejlepší ze všech, tak teda se vám přiznám, až na ty dotykový tlačítka na volantu, který mě štvou vždy a všude ve všem. No, nenapadá mě, jak moc lepší to mohlo být. Protože kdyby tady nechrastila ta kamera. Tyhle, už tam máme 90 skoro. Teď brzdíme do vesnice. To je klidná plavba krajinou. To je neuvěřitelný normálně. A zatímco tady takhle v poklidu plujeme krajinou, samozřejmě v bezpečných rychlostech, dovolených, tak se vám přiznám, že rozměry auta, který má opravdu 5,5 metru, bez nějakých 4 cm, a má o 29 cm delší rozvor než klasický S-ko, vzhledem k tomu, jak agresivně je nastavený řízení zadních kol, jakým způsobem auto od zadní nápravy pomáhá předním kolům zatáčet s celou tou masou, tak rozměry nového Maybachu člověk normálně nepocítí po celou dobu jízdy. A samozřejmě největší rozdíl, tak to je kvalita a způsob použití materiálu. A teďka si dáme takovou challenge, jedem po opravdu malinkatý cestě. Ale ten zaměřovač na kapotě a ta chromová lišta uprostřed kapoty, která navozuje dojem, že jsme zase zpátky na Mille Miglia, protože starý luxusní auta tu chromovou lištu takhle uprostřed vozili taky. Tak to je věc, která ti i rozměry toho auta krásně připomíná a pomáhá vnímat. To je skvělý. Pak je tady taky kvalita použitých materiálů, který ve standardním S-ku, to zní dost blbě, nejsou absolutně špatný. Ale tady jsou posunutý ještě o kousek dál a třeba například můžete mít v autě pravý kořenový dřevo. Do dneška. I když se to už moc nenosí, všechno jsou náhražky a trapy, tak tohle je svět takovej ještě jako neskažený. No víc prostě nejde, jednoduše. A jak si tady takhle povídáme a jedeme po opravdu nemoc hezký okresce někde za Zlínem, tak přestože máme obrovský kola, jsou nádherný, tak až na pár míst, kde opravdu ta silnice pomalu už končí, se zdá, tak
je to auto, který komfortem oproti S-ku, a to je hodně cítit, je někde jinde. A to z hlavně důvodu, že se nekolíbá, že se nenahýbá do zatáček, protože Maybach dostal podvozek s hydraulickýma aktuátorama, který neustále monitorujou pohyb auta na cestě a vlastně hydraulickou silou tlačej proti pohybům karoserie. Rovná se, tohleto auto má tendence se neustále vyrovnávat a stejně třeba jako nový Gčko, který podvozek s podobným řešením dostalo taky, jede doslova jako vlak. Jako vlak, který se div skoro nenahýbá do zatáček, aby si uvnitř zůstával v naprostém komfortu. To si nemůžu neodpustit. Zkusím normálně s 5,5metrovým autem se takhle otočit na pětníku. Protože tohle by si úplně normálně nezvládl ani s Fabií. Je to fakt hustý. Je to hustý a má to 500 koní. Tyhle, to je jakože daleko lepší než ten plug-in hybrid s baterkama, který taky jede, ale celý je to takový poskládaný z různých druhů výkonů. A ta věc prostě působí nesourodě. A tohle je máme private jet, ne? Který tě prostě vozí po okreskách. Jo, a už tam normálně mám tolik, že kdyby tady někdo někde stál, tak si asi budou chtít povídat. A tím se vlastně dostáváme k našemu dnešnímu hlavnímu tématu. Tak dovolte, abych to jenom nakousnul. Minulý rok v České republice bylo zaznamenáno celkem 200 000 a nějakých 560 přestupků za rychlost. To vůbec není málo. A jenom na našem území přibylo víc než 20 míst s průjezdovými kamerama, s radarama, který monitorují úsekovým měřením tvoji rychlost, a pak do rozpočtu obce přibyde klidně víc než 10% příjmu za rok jenom z pokut na rychlosti, kdy se prostě lidi zapomněli. A třeba v takových Říčanech, tak to se podržte, ty na tom parazitují absolutně nejvíc, vybrali přes 70 milionů korun. Na tom, že se lidi zapomínají, a i v neobydlené oblasti, kde tam ty radary taky jsou a člověku to tak prostě nepřijde, tak vybírají. A to je něco, co popravdě nemám úplně rád. Upřímně, já nejsem absolutně typ člověka, který jezdí jako pirát někde nebo miluje porušování předpisů. Neexistuje. Nemám to rád, opravdu. Ve městě 50. Platí to tam, běhají tam lidi a tak dál a tak dál. Ale v momentě, kdy obec prostě vymýšlí, jak vydělat, a máš ceduly, okamžitě za ní máš úsekový měření, ale baráky začínají 150 metrů zatím, tak mi to přijde jako věc, která ad jedna není úplně fér. A myslím si, že by člověk měl mít ne nějakou obranu proti tomu, to rozhodně ne, ale měl by to vědět. A to přece není nic špatného, když jedu někudy, kudy to neznám, a jsem informovaný o tom, pozor, tady tě měřej. Protože v autě, jako je tohle, jednoduše před námi jede třeba Felda, já nevím, jestli ji uvidíte na té kameře, tam seš si naprosto vědomý toho, že jedeš 65 na 50. Absolutně v pohodě. Ale tady, kde jsme před chvílí, a možná to můžu říct, měli 92 plus nějaký kilometry ještě možná navíc, takže 94 samozřejmě, to absolutně nejde poznat. Prostě na tu V8 šlápneš, ona má 500 koní, vystřelí, a ty prostě nechceš jet rychle, ale ty jsi se zapomněl, ty prostě jedeš někam. Najedeš vysoký desítky tisíc ročně. A ten řidičský průkaz, který jsme tady někde měli, já ho pořád mám, protože mám, a to pozor, zajímavý, nenazbíral jsem, klepu na úplně všechny zuby, žádnej bod za posledních x let. Tak ten řidičák opravdu potřebuješ. No. A já třeba osobně, když někam jedu, tak tím, jak mě auta bavějí, tak doslova skenuju, to jsem říkal i v podcastu, který se docela proslavil mým názorem na autoškoly, to si klidně puste. Já třeba, protože koukám fakt po autech všude možně, tak sleduju dopravu, ale sleduju každý auto, skenuju každý nájezd na dálnici, skenuju každý výjezd z ní. Opravdu se snažím přemýšlet a soustředit na věci okolo sebe. Ale stačí, že ti někdo zavolá, domlouváš zase nějaký další natáčení a tak dál. A vůbec to najednou není tak jednoduchý.
ačkoliv se soustředíš, tak prostě můžeš něco přehlídnout. A jakmile na tebe někdo bude fakt tam, kde je cedule, zazdí takhle číhat, tak je to věc, která jakože opravdu vážím si práce naší policie České republiky. Plánujeme mimochodem zajímavou reportáž s dopravní policií. Myslím si, že jsou to hrozně fajn lidi, stejní kluci jako my ve finále, kteří dělají svoji práci a dělají ji skvěle. Ale najdou se mezi nimi samozřejmě tací a mezi řidičema aut taky, kteří vybočujou a chtějí prostě někoho dostat. 200 569 přestupků za loňský rok. No a celosvětově přibylo loni přes 18 000 úsekových měření. Měří se jednoduše vždy a všude. A nejenom o peníze, ale taky o ten řidičák můžeš přijít úplně jednoduše. Extrémně rychle a je to škoda. No a jakým způsobem? Je teda náš neuvěřitelně vyklidněný Maybach momentálně jedoucí po strašně rozbitý silnici. Schopný ti ten řidičák ochránit? On tě jednoduše upozorňuje. On, aniž by si cokoliv dělal, funguje tak, že přesně ví, kde kdo měří a řekne ti, že tam měří. Řekne ti to včas a ty máš čas na to reagovat. No a teďka jsme dostali takovej malej tip, kde se často měří. A že to zapínají okolo 12. Takže projedeme. A jsem zvědavý, jestli už radary budou fungovat. A vrátíme se tam zase za pár minut. A to už fungovat budou určitě. Jakým způsobem naše auto funguje? Ono jednoduše funguje na online databázi, kam lze zadávat i pozici mobilních hlídek, podobně jako Waze. Ale k tomu všemu je neustále online aktualizovaný a funguje tak, že si pamatuje, kde jsou jednotlivý radary, ale zároveň funguje tak, hele, už to zapli. Ještě nejsme ani ve vesnici. A už to monitoruje radar. Zpomalím teda na těch 50, co můžem. Tamhle jí vidím bednu. A dokonce je otočená, ona měří vlastně jenom, teď by nás měřila zezadu a měří ten směr, co jede pasat proti nám. No to se asi jako všimneš, ne? To nepřehlídneš. Jo. Funguje tak, že jednoduše monitoruje radarový paprsky a pozná, když se měří. Když je to takhle z kraje té vesnice, kde člověk přemýšlí, dobrzdí, v klidu, většinou doplynula, tak je to opravdu docela na prd. Když je to uprostřed města, naprosto ten radar chápu, ale takhle na kraji dík, no, paráda. Takže auto ze předu, ze zadu, všechno ví. No jo. Ještě pořád to snímá hodně a frčíme. A všimni si jedný věci, jo. Teďka jsem prostě splynul jich nějakých 47, co jsem projížděl přes radar. Zrychlil na 93, 95, 6 za hodinu. A v tom autě je furt stejný ticho. Jasně, že za chvíli, když prostě nebudeš dávat pozor, tě někde lapěj. Aniž bys byl pirátem silnic, aniž by si byl nějaký magor, který vyblikává lidi a neustále jezdí někde šíleně rychle. Je to o té bezpečnosti tvýho řidičského průkazu. Ještě takový malinkatej poznateček k autu, potom už ho jedem vrátit a podívat se, kde jsou všechny ty vymoženosti zabudovaný. Já vím, že jsem říkal, že starým Maybachem, 62, jsem nikdy nejezdil. Ale pravděpodobně, nebo jsem si naprosto jistý, že nebudu daleko od pravdy, když si prohlásíme, že tomuhle autu, tak jak stojí a leží, jak je opravdu příjemně, poctivě udělaný z hodně jiných materiálů než klasický Esko. Člověk to tady prostě místama ne, ale místama si toho všimne, cítí to tady. Tak ale ty displeje, 1, 2, 3, 4, nevím, kolik jich tady všude je, tomu autu hrozně moc pocitově ubíraj na takový té exkluzivitě, na takovým tom vlastně takový té třešince na dortu, která z toho má čišet. Podívejte se třeba na nový Bugatti, já vím, že cenově jsme v absolutně jiný dimenzi, ale přesně takhle, to říkali Matěj, mají vypadat budíky v drahým luxusním autě. A tenhle ten displej, to dneska má kde která dodávka. Klidně od Mercedesu. Na tom bohužel nic exkluzivního není a spíš se na tom drží prach a vidíš, že si na to zahal prstama.
Je to trošku škoda. A taky bych rád probral ten obrovský head-up display přede mnou, který dokáže zobrazovat takzvanou augmented reality, rozšířenou realitu dnešního i všedního dne. On je skvělej, ale do chvíle, než jedete se sluníčkem v zádech, v daný moment, tahle ta obrovská plocha se mi odráží jako zrcátko přímo do prostoru přede mnou. Třeba teď se to děje, sluníčko je za náma. A já mám normálně takovejhle výřezek, bílýho, takovýho, já nevím, jste čtverec, obdélník, bílýho obdélníku před sebou, který mě trošku rozptiluje. To jsou věci, které bych čekal, že budou mít upřímně vymyšlený možná maličko líp, no. Ve zbytku je tohleto auto, a zvlášť potom svým podvozkem, absolutní majstrštyk. A baví mě moc. A teď už jedem na dílnu. A protože jsme rovnou u jedničky na trhu v podobných řešeních, tak se jdem taky zeptat, jak to celý funguje, kde to vůbec je umístěný, a potom to zkusíme hledat. Ať to není jenom wow, hodně to jede, má to 500 koní, ale ať se taky něco dozvíte, že jo. Hele, to je stejně kára, ty vole. Jakože v pohodě. Čau, Kubo. Čau, čau. Zdravím, děkuju za tvůj čas. Od Kuby se, kamarádi, konečně taky dozvíte něco inteligentního na rozdíl ode mě. Já moc děkuju, že jsi na nás udělal čas. A protože si všechno nepamatuju, tak jsem si tady takhle vypsal nějaký otázky na tebe. Takový, doufám, že budou ještě chytřejší odpovědi. A zajímá mě, ještě než přejdem k tomu samotnému řešení, který je na tomhletom konkrétním autě. Kdo je vlastně nejčastějším zákazníkem? Kdo je vlastně cílovou skupinou něčeho podobného? A jsou to jenom takovýhle auta za x vysokých milionů? Tak samozřejmě cílovou skupinou nejsou jenom klienti, řeknu, na dražších autech, ale vlastně řeknu, každý, kdo má zájem, tak tu montáž může provést do automobilu, ať se jedná o auto, řekněme, nějaké základní, kdy můžeme mít auta levnější, případně i potom auta dražší, vyšší ceny, a případně nějaké sportáky a tady ty, no, nejdražší klientela. Jo, takže opravdu tady to naše zařízení je pro všechny typy klientů. To úplně jedno, dokoliv to přijede, vždycky dokážeme najít to příslušenství a to zařízení pro každého klienta na míru. To znamená, jakmile přijde, pobavíme se, vysvětlíme si všechno a následně vybereme to nejlepší zařízení do každého typu auta. Teď mi nahráváš k další otázce. Pro každého klienta rovná se pro každý auto. Každý auto je ale úplně jiný. Jakým způsobem vy jste schopný, nevím, kde to je, furt, jako pak se normálně půjdu zeptat, jakým způsobem jste schopný do každého auta na míru to udělat tak, že to prostě není vidět? Ono samozřejmě je to potom otázka na ten konkrétní typ, ale vždycky, když klient přijede, posadíme se, jakmile vybereme ten typ toho zařízení, jdeme k automobilu a řešíme tu situaci, kde jsme schopni to zařízení umístit, kde jsme schopni ho schovat, ale opravdu každý typ auta má tu možnost, že to zařízení můžeme schovat, můžeme ho tam umístit a nebyl zatím žádný problém, že by to nějaké auto nedokázalo takhle mít nainstalováno. Zákulisně slyšel jsem ještě tady od kolegů, že dokonce děláte na 3D tiskárně si ty věci? Ano, dneska už dokážeme udělat i na 3D tiskárně různé příslušenství a díly k tomu, které jsme schopni potom použít a přijet do té montáže. Skvělý. Ještě jedna věc. Připravoval jsem zase pro autosalon nějakou reportáž, když si dávno jeli jsme kvoři, strašný úspěch, Prima to chtěla. A vím, že jsem řešil legislativu jednotlivých států. A vím, jeli jsme přes Švýcarsko, jeli jsme někudy tady těma zeměma. Antiradar. Okamžitě to na mě vyběhlo červeně. Pozor, vězení. A tak dál, a tak dál. To je věc, která mě osobně by děsila. A když teda mě přemluvíte a dám si to do auta, nemám takovýhle pěkný, nevadí. Jak to potom člověk jako řeší, když jede do Švýcarska? Třeba. Ono samozřejmě, když Švýcarsko je tady v tomto směru trošku problémové. Každopádně, co říkáte, montáže je skrytá. Je to pasivní zařízení, které prostě v tomto případě není nějak zjistitelné, není nějak viditelné. A tím, že jako je to jako schované, tak vlastně tím, že projíždíme do těch různých zemí, tak to zařízení tam buď to je použité, nebo případně se může vypnout. Je to vlastně dané v tom tady konkrétně u toho systému, že ten systém vlastně při přijezdu přes hranice si přenastaví pro určitý stát, nebo případně se vypne v určitém státu. To znamená, klient jako takový nemusí na nic myslet, nemusí nic přepínat, ale to zařízení samo vlastně podle konkrétního státu a legislativy to zařízení přenastaví, případně vypne. Aha, tak moment, to je trošku game changer. To znamená, že samo Genevo v autě ví, kde auto je,
A v momentě, kdy přejedu hranice, tak se přepne do režimu, který odpovídá legislativě daného státu? Chápu? Přesně tak, je to tak dané. To Genevo jako takové vlastně pomocí toho, že tam je GPS, dokáže vlastně vyhodnotit, jestli přejdete ty hranice a případně podle toho si přenastaví podle té legislativy konkrétní země ty možnosti, jak má vlastně přijímat tady ty signály, případně se tam musí být vyplé. Dobrý. Ještě někomu poklepu po ramenu, protože tohle je věc třeba, která mě osobně právě víš, bojím, když tam něco takového je, která by mě strašila, v tomhle případě nemusí, super věc. A poslední, jak řešíte aktualizace ještě, protože jako mě osobně vadilo vždycky se starým systémem sundat ze skla tak do počítače, zase si aktualizuji mapu, zase přibyly radary, všude to furt přibývá. Je to komplikovanější, tady v tomto máš pravdu, že člověk na to musí myslet, musí s tím pracovat. Co se týká tady toho nového systému, je plně automatický. To znamená, ten systém všechno provádí sám. Jak už to je u toho přenastavení do toho konkrétního státu, tak i těch aktualizací vlastně je to v tom, že ten systém to vyhodnotí sám. To znamená, jakmile se udělá nějaká změna v databázi, je potřeba nahrát nový firmware, tak ten systém to všechno vyhodnotí, dostane pokyn, aby stáhl aktualizace. Při nastartování vlastně vám zahlásí, že probíhá aktualizace zařízení, všechno proběhne, zahlásí vám, že aktualizace proběhla úspěšně, vy můžete jenom jezdit. Je to uživatelsky příjemné a člověk nemusí na nic myslet. Takže ten systém je připojený na internet? Je, přesně tak, je připojený vlastně přes SIM kartu online, je na naše servery a vlastně díky tomu dokáže vyhodnotit, kdy tam je ta aktualizace, kde je vydaná a hnedka ji provede. Tak teď už je mi to jasný. No, to ještě možná chytřejší, než jsme mysleli. A ty se teď netvař za tou kamerou. Půjdeš mi ukázat, kde to na tom autě je? Pojď. Slyšel jsem něco o nějakým kapacitním tlačítku, já jsem nenašel absolutně nic. Jdeme. Tak pojď. Tak to podržíme takhle tak. Tak, ty jo, to je zařízení. Musíš mít svaly, že držíš tu kameru pořád takhle v ruce. A kde to je? Pojď, najdi to. Uved. Já jsem myslel, že to je v těch odrazkách třeba. Pak jsem myslel, že to je ve vejfukách, jenomže on ten náš osmiválcový Maybach nemá fake vejfuky. On ten náš osmiválcový Maybach má normální vejfuky, takže tam to nebude. Ve světlech těžko. V listě těžko, v písmenkách těžko. Ale jako fakt? Za sklem to být nemůže. No a úplně stejná situace, a tam už nám to zkazili zákulisně, už nám řekli, kde to je vepředu na tom autě. Ale zezadu to nevíme. Normálně to nefejkujem. A jakože nula. Co říkáš? A zezadu to prej je jednodušejš objevitelný. Není, vole. Ne. No, tak nevím. Já taky ne. Schválně mi teďka řekněte, kde vepředu to je. A tady ty věci. Vepředu masce, to je kamera, adaptivní tempomat a tak dál, tam to není. Tady jsou park piloty dole. A tady už je slepá mřížka s park pilotem zase. Tak co? Napište nám to do komentářů. Jsme hodně zvědaví. Matěj je zoufalý. A já teda taky, protože jestli si někde umějí dobře hrát na schovku, tak je to tady, co? Cena nějaká a tak dál, říká Matěj. No, jelikož máte YouTube, tak máte pravděpodobně i Google a moc dobře jste schopni si najít, co stojí Maybach S580, stejně jako co stojí tohleto řešení se jménem Protector 2. Kamarádi, tak tohle byl velice zajímavý Maybach 580 s osmiválcem, 500 koní, tak jak to má být. Velice kultivovaná záležitost od podvozku. Velmi, velmi zajímavý svezení. Jsem rád, že aspoň takhle polovičně jsme vám byli schopni přinést, nechci říkat test, ale svezení s tímhletím autem, který by si test, no, vlastně i zasloužilo, akorát nejsme cílovka. Každopádně, jestli něčeho cílovka jsme, tak je to v tomhle případě toho Geneva, namontovaného na Maybachu, který teda, samozřejmě není to levný řešení, ale člověk je jednoduše daleko víc v klidu. A vzhledem k tomu, že je to celý na internetu a celý se to online aktualizuje a fakt už tě to nechce, tak mají kluci od nás obrovský palec nahoru. Za výběr auta i za to, jak to celý zmákli. A fakt jsem to sakra doteď nenašel. Děkuju moc za vaši pozornost. Jsem rád, že se vám
dnešní video líbilo natolik, že jste byli schopni ho dokoukat až sem. Věřím, že to, jakým způsobem to překračuje ty příčné Prahy a koleje, že vás to posadilo na prdel stejně jako nás. A těším se na vás u dalšího videa.